Tak a jsme znova tady. Dnešní výlet zastavili jsme na břehu Věžovického rybníka, jestli to říkám dobře, Věžáku. A jsme na velmi známém místě a chceme se toulat po těch cestách, když to takhle otočím, jsem tu na příkrém břehu. Určitě už to všichni poznáváte. Je to z toho s mami, táta visí. Všichni víte, o co asi jde. Budeme se toulat a naším cílem cesty je dostat se až k dračímu zubu, jestli nás nezláká něco jiného. Takže ano, přesně jsme na Hruboskalsku a začínáme od rybníka Věžák. A půjdeme na to. Na tachometru máme to, co předtím, z těch 133 km a vyrazíme. Daleko nebude. Máme nějakého svatýho. Na Prokopě to. Tak si dáme fotku před svatým. Na svatý jsme dost, ne? Co? Já jsem svatý, já nevím jak. A takhle to tu vypadá. Trochu nakloním, co mi to koloběžka dovolí. Osudová. Ukloněné vrstvy, vidíš to.
Jo, po té pěšině se dostaneš tamhle. A možná ještě dál. Tamhle nějaký ukazatel. My musíme teda ještě jedna zatáčka a v ty druhý doleva, jestli tam bude nějaká cesta. V hlubokém písku se jezdit nedá, ale už bychom měli být u cíle. Je to pátrání, protože všechny skály jsou označeny, jenom dračí zub označen není. Asi je to schválně. Hledej. Šel. Takže kdo se sem chce vydat, nebudu prozrazovat přesné místo. Filmaři to mají stejně nastříhané, jak se jim to hodí. Ale tady zhruba někde dostal lafackováno. A tamhle asi stála ta Máňa. To je tak největší místo. To je přesně to místo, si myslím. Ještě kusy potojdu. Tak tady asi někde musela být ta Máňa, protože to je jediný rozumný plac, kde by mohl stát veterán hasičského auta. A měl by sem docela trošku nějaký přístup s odřenýma zrcátkama. Jsme dorazili zpátky k rybníku Věžák. Dnešní výlet je u konce a rozhodně to nebude poslední výlet, protože těch vyhlídek je tady strašná spousta. Ty věcí, kam se člověk může podívat. Takže plánujeme se minimálně ještě nejméně dva výlety. Takže Hruboskalsko je široká oblast, kor pro koloběžky. Najezdili jsme zhruba nějakých 11 kilometrů. Pěšky bych to šlapat nechtěl, protože terén je dost značný a hodně kopců je tady. A to je asi v celku všecko. Já to pak sestříhám. Čau.